V Kunraticích se o víkendu konala největší soutěž ve vaření marmelád Jam Paráda 2015. Dveře byly otevřeny každému a tak o první místa bojovalo 129 soutěžících z 64 obcí, měst a 5 států v 30 kategoriích. Ty nejlepší vybírala porota i samotní lidé. No a postup? Ochutnat, nalepit puntík, ochutnat, nalepit puntík a pořád dokola. Marmelády jsou mi zajímavé, různé chutě, rozmanité a to se mi hodně líbí, že každá je jiná a však mám možnost ochutnat různé druhy, které se mu zalíbí. A pálej! Jsou výborný. Děkuji. Byli moc dobrý. Jsou výborný. Už máme slepenou pusu. No to vyšlo. S dnešní účastí jsme velice spokojení, protože těch lidí, kolik přišlo ochutnat marmelády, byl nespočet a bylo opravdu co ochutnávat, protože došlo celkem 395 marmelád, což překonalo mnohonásobně loňský ročník. Na druhém místě se umístila s marmeládou pomerančová s irskou whisky paní Romana Šafránková ze Čtyřkol. A na prvním místě s pomerančovou čistou marmeládou pan Ondřej Lukeš z Prahy 4. Kunratická Jam Paráda nemá ve velikosti v České republice konkurenci. Jedná se tak o jakési republikové mistrovství. Co se týče zahraničí, tak ji v Evropě překonala jen Anglie. Tak není divu, že už teď probíhají přípravy na další ročník a zapojit se můžete i vy. Pro Frýdlantskou EU Tereza Valchová.